Hello there, my dear English Hackers. My name is Marquette, and I'd love to welcome you to lesson 27 of our English Hacker Deepening course. So, what is this lesson all about? Let me tell you, let's get started. Ahoj všichni, já jsem Marquette a vítám vás v 27. lekci našeho prohlubovacího kurzu. Co budeme v téhle lekci dělat, jakou gramatiku se naučíte, jaká slovní zásoba vás čeká, jaké jsou vaše úkoly, to si povíme v tomhle krátkém videu. Takže tahle lekce se jmenuje Rachel and Ross get pulled over. To znamená, že Rachel a Rose zastaví policie. Budeme se koukat na krátkou scénu z oblíbeného 90-kového seriálu Friends, neboli Přátelé. No a v té scéně Rachel řídí sporták, sportovní auto. No a Rachel řídí trošku rychleji, než by měla a zastaví ji policie. A budeme sledovat, jak se z toho Rachel bude snažit dostat. A z toho pak vychází celý ten vtip, celá ta vtipná scénka. Takže já doufám, že to bude zábavné pro vás sledovat a že budete rozumět všem těm vtipkům. Z toho právě plyne váš domácí úkol. Jako vždycky, koukněte se na tu scénu tolikrát, kolik potřebujete, můžete si pustit titulky, pokud tam jsou, nejsem si jistá teďka. A snažte se porozumět, o co tam asi tak jde. Potom, až budete mít naposloucháno, až si nebudete dále vědět rady, tak a v poznámkách k lekci najdete úkol, kde máte vypsáno několik frází. Jsou to fráze samozřejmě z té scény. No a jsou to fráze, které jsou vlastně vtipné, které, když ta postava něco řekne, tak vy se zasmějete. Porozumění vtipům už vyžaduje nějakou hlubší znalost toho jazyka. Někdy jsou ty vtipy založené na nějakém kulturním aspektu, čili musíte znát blíže tu kulturu danou. Někdy jsou založené na výslovnosti, takže musíte vědět víc o výslovnosti. Někdy jsou založené na slovních hříčkách, takže vtipy jsou už taková pokročilejší záležitost v jazyce. A právě to si tady otestujeme. Čili zkuste si ke všem těm frázím, ke všem těm vypsaným slovíčkám z toho úkolu tak nějak napsat, proč jsou vtipné, co je na tom vtipného, když to ta postava řekne, co pod tím rozumíte. Čili zkuste se zaměřit na ten vtip v tom. Jestli opravdu chápete, proč se lidi smějí, nebo proč vy byste se měli smát taky. Takže to je váš úkol, zkuste si ho udělat. V téhle lekci, kromě slovní zásoby, je taky hodně gramatiky. Dozvíte se, co znamená a jak se používá vazba had better do something, a potom have something done, nebo get something done. A potom se ještě mrkneme na to, jak se používají modální slovesa v minulosti. Takže je tu hodně gramatiky, je to poměrně nadupaná lekce. Po zhlédnutí toho té scénky, tak můžete zase pokračovat k tomu druhému videu, ve kterém si projdeme všechnu slovní zásobu plus had better, have something done a get something done. A potom je tu ještě třetí video na modální slovesa a jejich minulý čas. Čili jak se tvoří minulost u modálních sloves. Je to poměrně obsáhlá gramatika, proto má svoje vlastní video. Čili co znamenají tvary jako could have done, would have gone, should have said a tak dále. Na to se mrkneme v tom třetím videu. OK, jako vždycky si můžete stáhnout studijní materiály pro neprémiové English Hackery. Jsou tu poznámky k lekci, ve kterých najdete zase klasicky vypsáno, co máte dělat, svůj domácí úkol, přepis toho, co říká Rachel Ross do textu. Potom tam najdete vypsanou gramatiku kompletně a slovíčka k této lekci, další typy k učení a to je asi všechno. No a pro neprémiové English Hackery je tu taky ke stažení video v MP4 a MP3 té scénky z Přátel. Pro prémiové English Hackery je to potom ještě 7 revision recordings, ve kterých si projdeme slovní zásobu a ve třech nahrávkách gramatiku. A procvičíme samozřejmě a přepisy k tady těmto nahrávkám. Pokud se chcete stát prémiovým English Hackerem, hledáte, kde stáhnout materiály nebo nějaké info ke kurzu, všechno to najdete nalinkované tady dole pod videem. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, že víte, co máte dělat.
Pokud ne, napište mi komentář, ráda pomůžu. Tak jo, dobře se u toho bavte a já se na vás budu těšit v dalším, tom druhém videu. Have fun, guys! Bye!